naše víra, která je v srdci, nějakým způsobem souvisí s tím obrazem, mentálním obrazem, který máme v mysli. Čili naše víra ve skutečnosti, my věříme tomu, co máme v sobě, jako to, co naše srdce se chápe, toho mentálního obrazu, který máme v mysli. A naše mysl funguje tak, že vlastně smýšlí v obrazech. A není možné, aby naše mysl šla jedním směrem a naše víra šla druhým směrem. Prostě to nikdy nefunguje. Naše víra, jakoby ten zdroj moci v tom smyslu, že prostě skrze víru my dáváme prostor Bohu, tak vlastně potřebuje mít tenhle ten správný obraz, který je nakreslený Božím slovem. Cokoliv chceme mi udělat, pokud plánuješ dovolenou, pokud chceš opravit byt, pokud chceš postavit dům, tak vlastně potřebuješ, pokud plánuješ jakoukoliv činnost, tak potřebuješ si to nejdřív představit. Ve skutečnosti pracuješ se svými představami i tehdy, když odsud se rozhodne, že odjedeš a pojedeš domů. Tak ty vlastně si představuješ tu cestu, protože naše mysl myslí v obrazech, ano. Naše mysl, ta představivost je součástí naší paměti. Když se tě zeptám třeba na dům tvojí babičky, můžeš mi ho popsat, kolik tam měla oken, které místnosti, tak co uděláš? Takže prostě jdeš do svých představ, tvoje paměť ti vlastně jako ty obrázky vyndá nahoru a ty si prohlížíš ty obrázky a říkáš tam vlastně jako, začneš mi počítat, ty tam nemusíš být fyzicky, ale jednoduše začneš počítat ty okna, která tam jsou a dokonce jsi schopen mi říct, kolik je tam oken a popsat mi, jak vypadala babičina koupelna a podobně. Vidíte, že paměť je spojená s představivostí. Já pracuji tak, že velkou část toho, co dělám, je, že posuzuji stavební projekty od projektantů. Některé jsou dobré, některé horší, některé špatné. A za ty roky, co to dělám, ale v podstatě o co se vždycky jedná, je to, že někdo, než něco chce rekonstruovat nebo postavit, tak se musí zamyslet nad tím a je dobré, když ten člověk má už nějakou zkušenost a dokáže si představit, tak takhle to nemůžu nakreslit, takhle to nepůjde. Tohle prostě neladí s tímto a ten člověk to nakreslí a promyslí to do detailu, protože když to nepromyslí, tak samozřejmě může začít stavět a zjistí, že má vodovodní přípojku úplně na druhé straně a že to měl vlastně udělat jinak, jo, a podobně. Takže vlastně je potřeba dopředu si ty věci promyslet a potom je teprve realizovat. A naše představivost vlastně souvisí, jak jsem říkal, nejenom s pamětí, ale souvisí i s kreativitou. Jo, s tvořivostí nebo s vynalézavostí, když řada věcí, jako třeba Bellův telefon nebo Edisonova žárovka, ty bychom tady neměli, kdyby se někdo nezamyslel a nezačal si představovat, jak by se to dalo udělat. Někteří lidé mají za to, že představy prostě to patří do světa dětí. My jsme prostě realisté, my se zabýváme jenom tím, prostě co vidíme, co je hmatatelné, na co si můžeme sáhnout. A vlastně to nějakým způsobem stotožňují s fantazií. Jo, ale fantazie a představivost jako taková, to jsou dvě rozdílné věci. Fantazie, ta se zakládá totiž na tom, co není reálné. Jo, a kdežto představivost se dotýká věcí, které jsou reálné, anebo které nejsou přítomné. Jo, že jsou reálné. Nevěřící lidé si myslí, že budeme svedeni, když právě budeme se dívat na to, co není před očima, když budeme poslouchat kazatele a číst si Bibli a podobně, takže budeme svedeni, ale ve skutečnosti svedeni můžeme být velice snadno tím, když se budeme dívat jenom na to, co je před očima. Ano. A jakým způsobem se na to díváme? Díváme se na to tak, že díváme se na to ve svých představách. Ano, jsou to představy, které nám kreslí Duch Svatý. Když kážeme evangelium, tak je to o tom, že nám Bůh zjevuje věci. To znamená, zjevuje znamená odkrývá.
Vždyť vám byl, že v Galackým je napsáno, vždyť vám byl tak jasně vykreslen před očima Ježíš Kristus ukřižovaný. Apoštol Pavel tady nemá na mysli fyzické oči, ale oči, ty osvícené oči mysli, o nich se mluví v Efeským. To znamená, že vlastně my se můžeme svou myslí dívat na určité skutečnosti. Úplně stejně, jo? Dokonce já se můžu rozhodnout se na ně podívat. Třeba dnes ráno jsem se rozhodl, že si projdu ten příběh o marnotratném synu. Neotevřel jsem Bibli, protože ho znám, a rozhodl jsem se, že se stotožním s tím marnotratným synem a uvidím sám sebe v jeho roli. A promýšlel jsem jednoduše ten příběh takovým způsobem, že mi některé věci došly předtím, které mi předtím nedošly. Věnoval jsem tomu jenom pár minut. Ale byl jsem z toho tak požehnaný. Jo, ve skutečnosti my můžeme dokonce číst Bibli bezmyšlenkovitě a vlastně čteme to jenom jako informace, nebo jenom, abychom si to přečetli. Ale vlastně z toho nezískáme ten užitek, pokud vlastně se nějakým způsobem se nám ty věci nenakreslí nám ta slova, obraz v mysli. Takže já jsem se dneska díval na, měl jsem takový film o marnotratném synu. A já jsem si uvědomil, jakým způsobem ten marnotratný syn vlastně, jak to muselo být pro něj obtížné se vrátit k otci. Uvědomil jsem si, kolik on zpronevěřil těch peněz, jakým způsobem jednal a když přišel k sobě, jak bylo odvážné pro něj se vlastně vrátit k otci, kterého vlastně zradil. On musel znát jeho charakter. On věděl dobře, že se mají tam na nádenici u něj dobře. On věděl, že to dobrý otec. A on se vrací, rozumíte, a teď je to pro něj těžký a ten otec, tam je napsáno, že pohnut lítostí mu běžel naproti, když ho spatřil. Nic mu nevyčítal, nic neříkal. A ten on potom, pak je napsáno, že ho zlíbal. Jo. A potom vlastně jako on se ho vyslechl. Možná jenom proto, že prostě jako mu chtěl dát ten prostor, když řekl prostě otče, já jsem zřešil proti tobě a proti nebi. Jako a on jak kdyby na to nereagoval, řekl přineste prsten, přineste plášť. A já jsem tam byl, dneska ráno jsem tam byl. Já jsem byl v tom příběhu. A už před 30 lety, když jsem se znovu zrodil, tak si pamatuju, jak jsem zůstával v žalmech tím způsobem. Nikdy jsem neslyšel vyučování o představivosti, ale pamatuju se, jak se mě Duch Svatý dotýkal, když jsem se stotožňoval s osobou Davida. Četl jsem ty žalmy o tom, co prožíval. A ne vždycky jsem rozuměl dobře, co prožíval. Někdy to dohledáte třeba z těch kronik a z královských knih, ale někdy vidíte, že prostě neprožíval úplně příjemné věci, ale vždycky vidíte ten boží zásah do toho. Vidíte tu zbožnost, to jeho srdce, které se obracelo k Bohu. Takže představivost má velmi důležitou roli pro nás. Ona nám nakreslí ten obraz. Ano. Víte, proč Ježíš v podstatě používal, když vysvětloval duchovní skutečnosti, používal podobenství? Protože je to pro nás jednoduché si to představit. Ano. Jednoduše řekl, že de facto tady v tom neviditelném světě a ve věcech království to funguje podobně jako na základě těch věcí, které si dokážeme představit. My jsme tady zpívali Jsi dobrý pastýř. Ano. A víte co? Vlastně ten největší užitek z toho budete mít, když si dokážete představit, co to znamená dobrý pastýř. Jak vypadá dobrý pastýř, rozumíte mi? Jako, že možná, že třeba nic nevíte o pastýřích, ale můžete se třeba podívat dneska na nějaký krátký film o pastýřích. Já jsem se zapovídal trošku a chtěl jsem, ale když to nestihneme, tak to nestihneme. Máme na to 3 odpoledne. A, takže jsme mluvili o tom, že představivost je spojená s mocí. Ano, že je tam to slovo
za mam, já, že vlastně je spojená s tvořivostí a s vynalézavostí, s naší pamětí a představivost je také spojená s vizí. Genesis 12 se Bůh zjevil Abrahamovi a řekl mu, odejdi ze země, ze svých příbuzných, jako, on to neudělal úplně tak dobře, jako on si vzal toho Lota, že jo, příbuznýho a tatínka, jako my to někdy taky děláme, takže Bůh nám něco řekne a myslíme si, jakoby, ale Bůh nechápe, že prostě ten Lot mu zemřel táta a že je potřeba prostě se o něj taky postarat, jako, on Bůh nechápe. Když Bůh něco řekne, tak je dobré ho poslechnout, tak jak to řekne. A Abraham prošel tu zemi od Šekemu až k dubu More, kde byli Kenánci, a Bůh tam k němu mluvil a řekl mu, tuhle zemi ti dám. Bůh ho nechal projít tu zemi, Bůh mu prostě nakresl tu vizi, ano, a tu představu, kterou, aby měl tu představu. A Bůh mu dokonce na jiném místě, když šlo o jeho potomky, tak ho přivedl před tu hvězdnou oblohu a řekl, tolik jich bude. Jo, a to byly věci, které mu byly blízké, protože on tam ty hvězdy viděl. Oni bydleli ve stanu a měli tam mnohem víc hvězd, než my vidíme dneska, když tady máme to světelné znečištění. A potom, když mluvil o písku na břehu mořském, tak ty sice nebyli na břehu mořském, ale písek bylo něco, co pro ně bylo představitelné. A on řekl, tolik budeš mít potomků, nebo tolik bude tvého semene. A v přísloví 29.18 se píše, když není vidění, lid je bez zábran, říká český překlad. Jiný překlad říká, kde není vize, hyne lid. Tam je slovo chazon hebrejské, což znamená, kde není mentální vidění. Mentální vidění je prostě představa. Tam hyne lid, ano, a toho hyne je, znamená, je zanechán, odmítnut, zavržen, jo, ztracen. A co se týče teda představivosti, tak my se můžeme setkat i s používáním představivosti i v nekřesťanských kruzích. A je to logické, protože někteří lidé na to přišli a snadno se na to dá přijít, že vlastně lidé jsou často deformováni nebo negativně formováni špatnými představami, které v sobě mají. Mám za to, že se nejedná pouze o ty představy v té mysli, ale že se jedná i o představy prostě v srdci. Dokonce jsou i jako nekřesťanské materiály, s nimiž se setkáváme, jako třeba skrytá moc podvědomí a podobně knihy a které jednoduše pracují s tou myšlenkou, že existují některé představy, které jsou hlouběji skryty, než prostě ty představy, které přicházejí do našeho vědomí. Ve skutečnosti, když už mluvíme o tom, o těch směrech, které jsou ve světě, jsou to takové mimokřesťanské nebo polokřesťanské směry, které mluví o moci představivosti a o tom, jak si můžeš představovat, že dostaneš 6 milionů a oni přijdou. A tak vlastně nějakým způsobem si myslím, že fungují na tom principu, že vlastně řada lidí i ve světě má mentální bloky a v podstatě, jakoby, když odstraní ten mentální blok, tak jim to pomůže. Rozumíte mi? Jednoduše se začnou dívat. Funguje to i obecně v životě. Třeba já, když jsem byl jako dítě vychovávaný, tak jsem byl vychováván nějakým způsobem a vytvořilo to na mě ve mně nějaký obraz. A vlastně jako člověk, když dospěje, tak potom třeba má schopnost více se dívat na věci s nadhledem, byť ani nemusí být křesťan. Ale díky Bohu, že nám dává poznávat pravdu. Jo? A jenom tím, jak se dívám na věci s nadhledem, tak můžu změnit některý mentální obraz, který mě limitoval. Například jsem se bál lidí a proto jsem byl vždycky ustrašený, třeba nebyl jsem schopen třeba, dejme tomu, s lidma mluvit svobodně a proto vlastně mě to omezovalo v mnoha oblastech mého života, protože jsem byl stažený do sebe a nebyl jsem schopen vlastně interagovat s lidmi úplně normálním, běžným způsobem, jelikož jsem se viděl vždycky jako ten odmítaný, jako ten prostě jako koho ostatní nepřijmou
ale potom třeba se to může změnit a to nás limituje. Chceme-li prostě, jo, Bůh nás stvořil jako kreativní bytosti, jako svobodné bytosti, jako ty, kteří můžou obohacovat druhé. Bůh nás stvořil prostě nádherným způsobem, ale prostě nepřítel skrze různé způsoby může ten obraz v nás přemalovat. Ale díky Bohu, že máme Boží slovo. A vracím se teda k té myšlence toho, že jsou tady jiné směry, kde možná uslyšíte slova jako afirmace a manifestace, jo, jak manifestovat věci. Ale prostě jednoduše, jaký je rozdíl mezi tím, o čem tady mluvím, a mezi třeba silou tvořivé mysli a podobnými hnutími a podobně, je jednoduše to, že je vlastně ta síla, za prvé, to, co prostě jako ten obrázek, který my kreslíme a my toužíme potom, aby nám Duch Svatý nakreslil, je obrázek, který je na základě Božího slova. A ve skutečnosti ta moc není v té mysli samotné, ta moc je ve víře, protože je to víra, důvěra, na co se spoléháme. Tvoje srdce má schopnost se spolehnout, chytit kontakt. Já jsem tady mluvil o tom, jak se napojit na Boží moc. Tvoje srdce má schopnost se chytit Boha a to tebe úplně vyšťaví, prostě, protože ty se stáváš prostě jedno s ním a najednou to není o tobě, je to o něm. Prostě. Ty se ho chytíš a všecko je to o něm, o něm, o něm, o něm. A on začne jednat skrze tvůj život, protože, ale on je, Bůh je konkrétní. To není jako lidi prostě z těchto směrů mluví o vibracích a mluví o vesmíru a o tom, že se máš modlit k vesmíru a podobně. Prostě to jsou, Bůh je naprosto konkrétní, je definován, prostě je neoddělitelný od Božího slova. Jo, Boží slovo zjevuje jeho, takže jakoby vlastně my necháváme kreslit Boží slovo. Ano. Není to tak, že se spoleháme sami na sebe, na své přirozené schopnosti, nebo dokonce si vizualizujeme nějaké schopnosti, které nejsou naše, které máme. To můžou být tam, to už je prostě oblast okultismu, ezoteriky, protože vlastně jako je to něco, co není spojeno prostě s Božím slovem a se smlouvou prostě Božího slova. Jo, to je to samé, jako když Jakub říká, prostě mluví o té moudrosti, která je duševní a pak prostě jde o krok dál, démonská. Jo? A my prostě, čili jenom bych chtěl, abychom nevyhazovali s vaničkou i dítě. Jo? Protože někdo prostě přišel na to, že to nějakým způsobem nějaké věci fungují. Čili mluvíme tedy o představách, mluvili jsme o tvořivosti a o tom, že jsou to právě, je to Boží slovo, kterému máme, potřebujeme a musíme dovolit, aby nám vlastně kreslilo představy do naší mysli. Tvůj život jde směrem, kam jde tvá představivost. O tom jsme v podstatě mluvili. Když se vidíme jako slabí, nedostateční, když se vidíme jako nemocní, tak vlastně my potřebujeme změnit ten obraz. Ano. Já jsem se nedávno probudil s nádherným obrazem, že já na nich občas pracuji, a ráno. A prostě viděl jsem, že to je možné a já věřím, že to byl Duch Svatý, který v ten moment ke mně mluvil, jo? Já, jako, protože o tom budeme mluvit příště, jak vlastně jakoby skrze postoj srdce umožníme Duchu Svatému, aby nám vlastně on sám zjevoval věci. Věřím, že tady skutečně, viděl jsem to místo, nádherné místo, které je plné pokoje, bez ohledu na jakékoliv okolnosti. Prostě plnost vědomí, on je tady. On je tady. Vždycky. Plnost vědomí, on je tady. A to taková plnost toho vědomí, že jakákoliv výzva z toho viditelného světa přijde. Diagnóza, okolnost, cokoliv, tak vlastně ty víš, já vím, že jsme zakotveni a zakořeněni v něm. Netrápíme se žádnou starostí, nerozptilujeme se mnoha věcmi, jenom prostě zůstáváme v něm. Jsme v něm zakotveni. A tyhle věci, někdy jsem si všiml sám na sobě, jak jsem se analyzoval. Víte, že Bible říká, že máme zkoumat své srdce? A na jiném místě říká, jo, zkoumejte sami sebe, zda jste ve víře. A na jiném místě říká, kdo zkoumá srdce, ví, jaký je úmysl Boha.
Protože Bůh přebývá v nás, je spojen nějakým způsobem s naším srdcem, takže my můžeme vlastně zjistit a identifikovat, jaký je ve skutečnosti Bůh. Jo? Pokud zůstaneme s měkkým srdcem, pokud ho zatvrdíme, staneme se necitlivými, tak na to pozor. Proto Bible říká ze všeho nejvíc, hlídej svoje srdce. Takže pak tady mám další poznámku. V podstatě, pokud nějakým způsobem máme nakreslený falešný obraz v sobě, tak my tomu s Janou říkáme, s Janou filtry. Že jednoduše vlastně my můžeme vnímat to, co přichází z vnějšku a z okolí, skrze filtry, které máme v sobě namalovány. To znamená, i nyní, v tuhle chvíli, když slyšíte ode mě tahle slova, tak vlastně je můžete slyšet různě podle toho, jaký kdo má nastavený filtr. Ano. Vy můžete slyšet, dokonce někteří lidé mohou slyšet úplně jiné věci, ano, protože mají vlastně jako úplně jiný filtr, podle toho, jaký obraz tam mají v sobě jakoby nakreslený. Ano. A my si můžeme vzpomenout třeba jenom na Gedeona, jak ho tam našel vlastně ten boží posel, on tam někde v té jámě mlátil obilí, že jo, a on říká, já jsem nejmenší ze svého rodu, jo, a úplně nejmenší ze všech nejmenších, a on říká, buď zdrav, muži udatný. To byly rozdílné pohledy, co? Jo, já nic nemůžu a běž v této síle, jo, on říká, on neřekl, jako, že v této síle na to, když řekl, já nic nemůžu, ale on když řekl, kde je Bůh, kde je ta jeho moc, kde je ta síla, prostě to srdce hladovějící po boží přítomnosti, po projevech boží moci, proto aby Bůh prostě jednal, jako, tak ten posel boží říká, běž v této síle své a vysvobodíš Izraelce z rukou Midiánců. Ale na začátku vidíte ten obraz a tu nejistotu a vidíte, jak Bůh je i milostivý k nám, že vlastně jako on je schopen si vzít takového člověka jako mě s tím prostě s tím obrazem méněcenosti a nicotnosti jako jo, a možná, že mě takhle neznáte třeba, ale já bych vám mohl povídat příběhy ještě z doby na vysoké škole a může vzít takového člověka a vlastně jako vidíte na něm, že on byl stále nejistý a potřeboval to ujištění od Boha. Jo, on potřeboval, vidíte, jak prostě se chtěl ujišťovat a naházel tam to rouno, že jo, aby jestli teda bude vlhký a nebude vlhký, jako a Bůh k němu byl, Bůh byl laskavý, dlouhoschovývavý a ale Bůh je schopen použít si i člověka, který nějakým způsobem má v sobě namalovaný prostě špatný nebo deformovaný obraz, bych řekl, ale Bůh chce, abychom mu naslouchali a abychom se naučili s ním spolupracovat a nezbytnou podmínkou k tomu je, aby vlastně ty obrazy, které jsou v nás, v naší mysli a v našem srdci, byly v souladu s ním a s jeho záměrem, protože potom on není limitován a nemá překážku. Takže to byly filtry. Nebo špehové, to je taky, v Bibli to je plno, když se podíváte kolem sebe, je toho plno. Špehové, kteří byli vysláni do izraelské země z Kádeše, tak vlastně když přišli, že jo, tak oni viděli sami sebe jako kobylky. Dokonce říkali, oni, pro ně jsme byli jako kobylky. Oni viděli se těma obříma očima dokonce. Jo. A jenom dva prostě reagovali úplně odlišným způsobem. Naopak vlastně vidíme David, který přišel vlastně před toho Goliáše, tak jeho úspěch spočíval v tom, že on viděl Goliáše jinak, než ty tisíce lidí, kteří tam prostě byli kolem něj. Jo, bylo to tak. Jo, a samozřejmě vidíme na Davidovi, že to nebyla jednorázová skutečnost, protože on tam mluví o tom, že měl ty zkušenosti. To znamená, on už nějakým způsobem tu představivost budoval, možná jak uctíval Boha, protože když uctíváme Boha, to je jeden způsob, jak dovolujeme Duchu Svatému, když s ním spolupracujeme a uchopíme ta slova v tom uctívání a dovolíme, aby nám namalovala obraz ve mysli, tak vlastně ona do nás zapisují něco. A
my tím způsobem, a David to dovoloval, věřím tomu, že když uctíval Boha, tak dovoloval a začínal možná na menších věcech, kde prostě neměl takovou odvahu, mluvil o lvu, o medvědu, někteří prostě by se zastavili i tam. Takže on, když přišel na to bojiště, tak on viděl Goliáše jinak. A v tom to spočívalo, že prostě neměl strach. Nevím, jestli měl strach, jako že si se třeba trochu chvěl nebo ne, ale on byl přesvědčen o tom, že je ve smlouvě s Bohem, že Bůh je s ním a kdo je tenhle neobřezanec. A bylo to o tom, co viděl on. Neměl ty filtry. Vidíte, tisíce lidí měli filtry. Dokonce ty můžeš třeba znát Izajáše, to je o tom vlastně, o těch obrazech. Můžeš znát Izajáše 53, jistě on naše nemoci nesl, naše bolesti na sebe vzal, jo, mysleli jsme se, že je raněn, ubit od Boha, pokořen, jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmušen pro naši nepravost, trestání, snažil pro náš pokoj. Víte, proč to znám? Protože jsme to měli roky na záchodě v Praze a ty místa o uzdravení, protože jsem to zoufale potřeboval. A jenomže ta mentální znalost toho verše, ona je dobrá k tomu. Ona je dobrá, že to znáš z paměti, ale když to pouze budeš citovat, tak ti to nepomůže. Ona je dobrá k tomu, že ty se můžeš někde uklidit a začít přemýšlet nad tím, co to znamená, co tím asi Bůh chtěl říct. Jistě on naše nemoci nesl a naše bolesti na sebe vzal. Je spousta dalších míst písmu, o kterých mluvíme. Protože pokud si to nedokážeš představit, nemůžeš to uchopit, nemůžeš do těch věcí vejít. Jo? A Bůh to ví. A my s tím musíme počítat. My potřebujeme ty věci si představit, umět si je představit. Mysl je klíčová pro chození duchem. Ano, já tady mám jeden příběh, ten mám kousek, vám přečtu a teď se musím podívat, kolik máme hodin, abych to včas ukončil. Mám tady mnoho věcí. Mám tady příběh Johna G. Lakea. John G. Lake, 100 let zpátky, asi znáte jeho příběh, nemusím to říct stručně. To byl člověk, který nějakým způsobem se setkal se službou Johna Alexandra Doweyho, který vlastně objevil, byl to jeden z takových znovu objevitelů toho, že Bůh stále je živý a že uzdravuje. John Alexander Dowie cestoval do Austrálie, byl prostě nějakým duchovním na tom místě a ordinovaným a měl tam svůj zboreček a přišla nějaká epidemie a on prostě viděl, že není žádný rozdíl mezi úmrtností v církvi a mimo církev a jemu to vadilo. A on našel ten verš ze skutků, že Ježíš Kristus chodil do břečině, uzdravoval všechny, kteří byli trápeni od ďábla. A on došel k názoru, že nemoc je od ďábla a on vlastně se rozhodl se proti tomu postavit a modlil se. Neznal spoustu věcí ještě, ale začalo to tehdy, když někde přišel doktor a případ nějaké ženy, která vlastně už umírala a on se za ní modlil. A vlastně potom ona byla uzdravená. A to bylo tak radikální v tu dobu. On se začal modlit za nemocné, potom přijel do Spojených států. Existují nahrávky s Johnem Alexandrem Dowie, hrozně špatné kvality. A byl to fakt jako muž, já bych řekl, typu takovej jako... prostě, že moc si nenechal do věcí mluvit. Byl to rázný člověk, že byste až řekli možná, že je arrogantní a jak si ho Bůh může použít. Ale na druhou stranu Bůh si ho mohl použít. Jestli byl arrogantní, nevím, protože to není na mě, to je mezi ním a Bohem. Ale na druhou stranu vlastně on byl průkopník v tu dobu, v téhle oblasti a on zažíval četnou opozici. Jo? A John G. Lake byl trošku jiný. A on se s tím setkal, on měl nějakou řadu úmrtí v rodině, vlastně on začal hledat Boha, vlastně pochopil prostě uzdravení a pochopil radikální víru. To je do dneška prostě inspirativní pro řadu lidí. A jeden příběh tady, jo. John G. Lake byl v oblasti, kde probíhala epidemie vysoce nakažlivé nemoci. Nabídl dobrovolnickou pomoc bez nároku na úplatu. Chodil domů, kde ve vzduchu visel zápach nemoci a vynášel těla, často se musel pohřbívat v hromadných hrobech. Bylo jich tolik. Nebál se, že chytí nemoc. Doktor, který tam u toho byl, poslal Lakea a zeptal se,
Co jste dělal, abyste se ochránil? Já jsem slyšel zase z jiného zdroje, říkal, nejste rád, že jsme očkováni, protože tehdy už Pasteur prostě vymyslel očkování. Nejste rád, že jste očkováni, ale Lake odpověděl, věřím, že dokud udržím svou duši v kontaktu s živým Bohem, on měl zvláštní způsob vyjadřování, jako opravdu, aby jeho duch proudil do mě, do mé duše a těla, žádný zárodek se ke mně nikdy nepřipojí, protože duch Boží ho zabije. Jo, to byl člověk, on dělal pokusy třeba, že jako si elektrody dávali k mozku a měřili EKG, když se modlili v jazyku. Jo, on byl fakt takovej, jakože... Lake překvapivě požádal doktora, aby experimentoval tím, že vzal pěnu z plic mrtvé oběti a dal ji pod mikroskop. Doktor to udělal a našel množství živých bakterií. Na Lakeovo naléhání doktor rozetřel smrtící pěnu na Lakeovu ruku a když pozoroval výsledky pod mikroskopem, s úžasem zjistil, že všechny bakterie okamžitě zemřely. Lake mu řekl, to je zákon ducha života v Kristu Ježíši. Když jsou duch a tělo člověka naplněny Boží přítomností, ta vytéká z masa a porů a zabíjí choroboplodné zárodky. Jo, ale o čem to je? Co je pro tebe reálnější? Jaký obraz je pro tebe reálnější? Jo, je to ten obraz, který tě učili doma. Já jsem byl divný člověk, protože už když naše děti byly malé, tak my jsme dostali takovou knížku, kde bylo napsáno, to bylo pro malé děti, kreslená knížka, jako o tom, když třeba tě začne bolet v krku. Malinkatý klouček, že jo. A byl tam přesně ten návod, jak ten klouček, byl to krásný, jak jde k doktorovi teď tam byla ta doktorka s tím fonendoskopem a jak dostane ty pilulky, jo. A pak zase, jak ho začal bolet zoubek. Já jsem ji neměl rád, víte proč? Ona byla krásná. Jo, ale prostě protože jsem nechtěl, abychom dětem malovali tyhle obrazy. Jo, a samozřejmě každý z nich se s tím musí nějakým způsobem vyrovnávat, ale svět tím maluje obrazy. Svět tím maluje obrazy a je to pořád prostě, pokud dneska jsou ta média všude kolem sebe a pokud ty dovolíš, tak vlastně tě to může namalovat nějaký obraz, který není úplně pravdivý a ty potom máš tendenci podle něj jednat a tvoje víra vlastně je limitovaná, omezená, protože se k tomu nemůže připojit. Ty máš víru, každý člověk má víru, ale ona se připojí k těm přirozeným věcem a ty jsou omezené. Některé fungují, ale jenom do určité míry. Ale Boží moc je nadpřirozená, neomezená. Sám Lake viděl v duchu, kdysi už před těmi 100 lety, jak lékařská věda pokročí a viděl a mluvil o tom, jak to bude obtížnější pro lidi přijmout uzdravení vírou. A můžeme vidět taky, jak v některých zemích třetího světa je to pro lidi snadnější, jak je to pro ně jednodušší přijímat uzdravení skrze víru. Takže my můžeme mít i naopak negativní představivost a můžeme ji mít dokonce, jako, aniž bychom si to uvědomovali. Ve skutečnosti, pokud se cítíte, jako, pokud jste zklamaný nebo odrazený, pokud se cítíte depresivně nebo jste ustaraní, tak vlastně to má co dočinění s vaší představivostí. Opravdu. Jo, a lidé jsou takoví, že kolikrát třeba i ví, co je intelektuálně pravda, ale prostě oni to tak cítí, že to tak jako, jo, tak to cítí, chtějí se tak litovat někdy, jako jo, že, a přitom, jaký jsou chudáci, jo, to byl případ třeba Eliáše, jo, on utíkal, to byl prostě, všimněte si, to byl muž víry, on konfrontoval ty Jezábeliny proroky, teď jim tam utínaly ty hlavy a potom najednou prostě přišel posel a Jezábel k němu mluvila. A já věřím, že zatím byl duch, který chtěl přemalovat ten obraz. A Jezábel k němu mluvila a říká mu prostě toto, ať mi bohové přidají, jestli do zítřka nebudeš jako jeden z nich. Jo? A on si nechal namalovat ten obraz. Protože věřím, jo, že to, myslím, že tohle nebyl jenom člověk, který mluvil, ale ten duch Jezábel, který prostě s tou duchovní mocí usiloval o to ho ovlivnit. A tyhle vlivy jsou stále. Tyhle vlivy jsou stále kolem nás a my si to potřebujeme uvědomovat a nebýt jako naivní malé děti.
Ano. Takže když se ráno probudíme, já jsem tady probouzel několikrát, že jo, ráno, teda při tom posledním kázání, tak vlastně a vlastně nic se nám nechce a vypadá to, že všechno je černé. Nevidíme nic pozitivního, protože tohle je špatně, tohle je špatně, tohle je špatně. Teď se podíváš tady, to je taky špatně, jako, a tak vlastně my musíme mít někde v záloze, prostě v té kartotéce, vyndat si něco jiného, jako rozumíte mi? Prostě jako, to teď, jo, nebudu hledět na odumřelé lunosářino, ani na život svůj již umrtvený, ale začnu dávat Bohu slávu, jo? Teď začnu dávat Bohu slávu, takhle to je, já cituju z Římanům, jo? On si vybral Abraham z kartotéky prostě jako nějaký jiný obraz. Ty jsi mocný, sláva. Řecky je to doxa. Doxa znamená prostě záře. Nechám Boha nechám tady zazářit Boha. Jo? Hebrejsky je to třeba kbd kabot, to znamená váha, závažnost. Nechám, aby Bůh byl v téhle situaci, měl váhu. Jo? To znamená, že on začal Boha slavit. On odhlídnul, nehleděl na odumřelé lunosáře, na život svých. A co jsou to? To jsou představy. To jsou představy. On fyzicky neviděl Boha. Jo? On prostě se rozhodl, že si začne představovat něco jiného. Jo? A tam je napsáno, že nabyl pevného přesvědčení. Jak dostal víru ten člověk? Rozhodl se, že začne hledět ve svých představách na něco jiného a díky tomu nabyl pevného přesvědčení, že Bůh je mocen učinit to, co zaslíbil. Čili vidíte, jaká je moc představivosti? Já jsem minule, a nepůjdeme do toho, protože na to nemáme čas, to ponechám na už stranou, ale mluvil jsem tam o tom, že představivost je jako duchovní lůno. A mluvil jsem o tom, že vlastně je tady jedno slovo z řečtiny, je to jetser, z řečtiny, z hebrejštiny, jetser, které se tady objevuje a které znamená, já nevím, jestli to tady někde mám napsáno, ale znamená to v podstatě nejenom jako vlastně představovat si věci, ale znamená to i jako koncepce. A my známe to slovo koncepce jako v podstatě nějaký záměr. Ano. Já třeba, my jsme zpracovávali s Janou jednu koncepci pro odpadové hospodářství. A koncepce pro odpadové hospodářství je to, že vlastně je tam nastíněno, co v budoucnosti budeme dělat s odpady a jak. Jo? To znamená, je to nějaká vize. A my jsme museli udělat tu věc, že jsme si to museli představit, vlastně, jak to bude, a pak jsme to popsali. Jo? Ale koncepce vlastně, z hlediska toho, jak to slovo vzniklo, znamená taky početí. A to slovo jecer znamená početí věcí. Jo? V podstatě věci se počínají v představách, takže vlastně v tomhle smyslu já mluvím o tom, že de facto představivost je naše duchovní lůno. Tam začínají věci, jo? Tam začíná kreativita, tam začínají, jo? A samozřejmě my jsme lidé, kteří vydali svůj život Bohu a prostě my toužíme potom, aby vlastně ta představa plynula z Božího slova, prostě naprosto konkrétního Boha, který je definován Božím slovem, tak jak ho známe, a který má moc změnit věci v našem životě. Takže naopak vlastně jsme mluvili o té negativní představivosti a my se s tím setkáváme taky denně třeba jenom reklamy. Víte, že prostě marketing funguje na představách? Jo, oni vám ukážou krásné obrázky, něco, co ve vás vyvolá dobré emoce. Oni dobře ví, že lidé jsou emotivní. Ano. A něco, co vás, oni nám, když vám budou reklamovat třeba Tullamore, nebo co to je za ten alkohol tvrdý, nebo něco, ještě říká, Tullamorku třeba, tak vám tam neukážou prostě lidi, jejich životy byly zničené, prostě manželství zničené. Jo. My jsme přijeli do Tanzánie, kdysi ne, to bylo do Keni. A dneska jsem tady dělala sbírka na Radku a její manžel Ben pochází z rodiny, která měla problémy s alkoholem. On nenávidí alkohol. Ano. A
A to, když vidíte prostě, co alkohol dokáže, tak, ale oni vám, když vám udělají reklamu, tak vám tam dají ty dobré pocity, jako něco, nějaké obrázky, které se dostanou do vaší hlavy. Když si jdete, budete kupovat do autosalonu auto, tak vám řeknou, posaďte se to, zkuste si to, jako, cítíte to, je to to, chytněte si to. Jo? Protože když si prostě to dokážete osahat, tak vlastně můžete, to ve vás vytvořit tu představu pozitivní, jo, prostě, jo, a okamžitě se snažíte přemýšlet, jak to musíme změnit jenom. A tak to, jak to vlastně udělat, abyste to dostali, rozumíte mi, když máte ty pozitivní emoce. takže ještě jsem měl teďka něco, co mi vypadlo, ale on to tam přijde. Existuje taky prostě lidi, kteří fungují na tom, že vytvářejí ty mediální manipulace. Tak prostě fungují tímhletím způsobem. Naprosto nereálné věci. Jo? My se modlíme za média a modlíme se za to, aby vycházela pravda vždycky na povrch. Pane, my ti děkujeme, haleluja, my ti děkujeme.